Hoši, gratuluju k vybojovanému postupu. Byl to nejtěžší zápas kariéry? Tak kariéry bych určitě neřekl. Jako. Já jsem teda zažil už i těžší zápasy, ale na tady ten budu rád vzpomínat, musím říct. Fakt, že jo. A podobně, no. Bylo to mentálně a fyzicky prostě náročné. Já nevím, jestli to byla pátá nebo šestá třetina. Už jsem se trošku ztrácel. Myslím si, že všichni měli dost, jak my, tak soupeř. Ale byli jsme šťastnější. Na druhou stranu, my tam loni dvakrát hráli s Libercem taky dlouhý prodloužení. Tam to bylo vlastně 78. a 80. první minuta. Naskočilo vám to třeba v hlavách, ta loňská série, že jste si na to vzpomněli, protože to vlastně bylo dost podobný. Já musím teda říct, že mi naskočilo to finále, co jsme tady s nimi hráli doma, ten rozhodující zápas, který šel taky až do druhého nebo třetího prodloužení. Na tohle jsem vzpomínal. Já úplně jsem takhle nespomínal na nic, říkám. Měl jsem toho plné zuby, protože to tělo na to není zatím připravené, že jo. Je nastavené na ty tři třetiny a teď najednou ta čtvrtá třetina, člověk rozhýbá zase ty nohy, bylo to něco jiného, no. V aréně už se v prodloužení prodával jenom popcorn, nebylo žádné jídlo, jak to probíhalo v šatně, protože tam je vždycky známo, že kustodi schání vlastně něco k dispozici. Něco nám tam donesli, no. A já teda myslím si, že za všechny musím poděkovat fanouškům, že takhle vydrželi. Všechny děti, co jdou zítra do školy, tak ať se za mnou staví, napíšu omluvenky klidně, ať můžou přijít později rodičům do práce, asi taky klidně. Já jsem tady ty děti měl a oni zítra jdou taky do školky, takže já nevím, co s nima zítra budu. Já dostanu zase v 8 ráno placáka na čelo, ty vole, jakože tati vstávej a normálně doma se nebude chumelit, no. Ale tady tohle, co předvedli, tak bylo super. Fakt jako. Teď dva roky jsme si to trošku obrečeli, protože tady nemohli přijít a tohle nám chybělo. Jako. Tohle je to, o čem je to playoff. Teď trošku s vážnějším tónu, čekají nás Český Budějovice, určitě to taky nebude vůbec nic lehký, oni dneska vyřadili Pardubice. Co čekáte od té série? Hele, ty Český Budějovice, já bych to nechal asi až na zítra. To teďka to můžeme bezo, spočnout. Teď musíme odpočinout a necháme to na zítra. Fakt. Pak se na to ne, musíme připravit. No. Teď, já jsem se to dozvěděl až teď před dvěma minutama. Zítra už je vlastně za 7 minut, takže můžeme vydržet. My počkáme. No, to jo. Víte, jak to bylo těžký se silama zvládnout takhle dlouhý zápas, že? Nevím, jestli jste někdy někdo hrál další někde. Já jsem hrál podobně dlouhej. Každý to bere individuálně, ale já musím říct, že když jsme vlezli do toho druhého prodloužení, tak šlo vidět, že jsme na tom líp. Drželi jsme se podle mě líp na puku a měli jsme z té třetiny víc. Takže to nám jako podle mě fakt vnalo hodně sil do toho dalšího prodloužení a tam to šlo vidět. Tam nebyl ani jeden klub prostě v šatně, který by tomu nevěřil, jo? Protože fakt tady tohle, jak jsme přišli potom do té třetiny, to jsme fakt věděli, že vyhrajeme. To byla jenom otázka času. Ale která ta euforie byla lepší? A potom gólu nebo potom, když ho potřetilo? Potom gólu. Já nevím, mě tam někdo zalek, já jsem řval, ať slezou ze mě, protože jsem moc nemohl dýchat. Takže jako asi ta data bezprostřední po tom gólu, no. Jak byste vám popsal ten gól vůbec? Vy jste oba dva dneska byli na útočných výletech poměrně často teda. Pačes, on už si ho nepamatuje. On je tak mimo, on už tak nemůže, že on si ho nepamatuje. Ne, on se na to podíval za zítra. Já jsem se na to díval nahoře, já vím, že jsem tam dobrzdil nohama a prostě věděl jsem, že jdu prostě do brány, ať se děje, co se stane. Prostě jsem brzdil a pak jsem jenom viděl kluky kolem, jak se radujou, tak. Tak jsem se nějak otočil, pak jsem padal na zem. No, ať se děje, co se stane, to je. Ano, že by ti to bylo jedno, ale když si tam udělal ty dva goly, nevím, co si pak pro toho hat-trick? Já jsem ho v životě nedal, já jsem fakt nic nevětřil. Jako já jsem byl hrozně rád za ty dva góly a každé střídání mi říkal, nahrávej mi to, chci si dát třetí gól. Čestně. Ne. My, i když ten druhý gól byl připsaný tomu Formičovi, Formič za mnou sám přišel a říká, hele, já nevím, jestli mě to lízlo, a mě to bylo úplně jedno. Fakt jako, tohle je playoff, jestli by tady někdo chtěl honit body, tak tady nemá co dělat. Říci, jak to bylo těžký ustát emocema, viděli jsme tady nějaký strkání se přijel do šaty, třetí. To k tomu patří za mě. Jako, oni asi. Já si myslím, že jsme byli lepší, že jsme hráli lepší hokej, takže oni fakt zkoušeli to co jako jim sedí. Jako oni nechcou hrát moc hokej, chcou spíš bránit a tady tyhle ty jako věci, aby nás nějak rozhodili. Jako tohle je taky jejich hra. My už to s nima máme zkoušené 3 roky jako a oni tohle to zkouší. No. A jdete ještě si vydal slovu dneska? Ne. Já ne. Já jdu domů spát. Já ani nevím, kam bych šel jako po slovo. No, aby jsem se tam šel dát Supermana na stůl možná, tak to fakt ne, jako. Je to uleva, že se ta nepříznivá slově s Instagramu odplivu
samozřejmě jasně, postup, ale prostě... Ne, je. Je to osobní, no, trošičku už přece jenom. Myslím si, že oba dva jsme tu zažili teď dvakrát vyřazení s nima, takže pro mě a věřím, že i pro spoustu kluků všetně to bylo o trošičku speciálnější. To jsme neměli v šatně tady to. To ať si řeší někde trenéři nebo něco takového, ale jako zasmáli jsme se tomu, no. To jsou jako takové ty hádky jako mezi sebou. Ať se tam hádají, ale to jako my jsme to nezajímá hrou na ledě, to je to. Ale to šlo fakt úplně mimo nás jako tady tyhle ty brečení, fňukání, to je jako to jde mimo nás. Po tom vítězném gólu nebáli jste se ještě trenérský výzvy, že by mohlo přijít odvolání? Já teda musím říct, že jsem hned věděl, že budou dělat trenérskou výzvu, protože oni neměli co ztratit, to bylo úplně jasné, že to budou zkoušet. Mě uklidnilo, když jsem to viděl na iPadu, hned vlastně na střídačce, když tam prostě do toho vletěl a tam vlastně nebylo jako o čem se bavit. Jo, takže to mě trošku uklidnilo a potom, když další se na to podívali a to je jasný gol, ale potom přece jenom to máte nějak tak jakoby pořád v tom vědomí, ty vole, co když to neuzná, no. A jak si myslíte, že pomohla výměna brankářů? Hele, to jde taky mimo nás. To bylo rozhodnutí trenéra a měl k tomu svoje důvody prostě. Náhradníka, já si nemyslím, že máme náhradníka. Já si myslím, že máme prostě dva golmany. Fakt. Jako měl k tomu svoje důvody, Hury mu to potom sedlo. Nám to taky dalo nějaký ten impuls prostě na dohrání toho zápasu úplně jinak, takže asi jako dneska to vyšlo, no.